Podcastu Made in Eden teď už vítám bývalého slavistického kapitána Tomáše Součka. Tomáše, zdravím tě do Londýna. Díky za pozdrav, já zdravím tebe a všechny ostatní. Jsem rád, že jsme se spojili i přes tu vzdálenost, která mezi náma je. Začneme rovnou u dokumentu Made in Eden. Vím o tobě, že ho sleduješ, tak co na něj říkáš, jak se ti zatím zamlouvá a líbí? Mně se tady to líbí, protože rád sleduju vlastně už všechny momenty z historie ohledně fotbalu a když jsem se tady dozvěděl, tak věděl jsem, že to bude o nás, tak jsem jenom čekal na první díl a jak se mi líbil první díl, tak vlastně každý pondělí čeká, až si může pustit další, tak jsem velký fanoušek toho. Mám radost. V tom šestém dílu, kterým se teďko budeme bavit, tak tam si měl hlavní roli ty. Byl to zápas Slávie s Interem, domácí odveta. Vy jste zahráli dobře v Miláně. Jak moc jste si věřili v tom domácím prostředí v Edenu na Inter? Tak když vlastně tajný díl jsme na to koukali, jaký s partnerkou tady, tak musím říct, že i mě to dojalo. Ale co zápas s Interem, tak už od toho prvního zápasu jsme si na ně věřili. Byl to vlastně tým sice z třetího koše, ale dal se vyrovnat s všem ostatním, protože měli obrovský nákupy. Ale my jsme se na ně věřili a v tom prvním zápase to bylo vidět. A jak jsme hráli vlastně doma, tak jsme si věřili ještě víc. Za první nás štvala ta ztráta v 90. minutě a za druhý jsme chtěli přinést to vítězství. Ale byl to o dost těžší zápas, ale věřili jsme si na ně. Právě o kolik procent byly Italové lepší než v tom prvním zápase v Miláně, který jste se hráli někdy v září? No, myslím si, že hodně, to je skoro 50%, protože když jsme s nimi hráli, tak oni byli nějak měsíc po novém trenérovi, pár příchodů, hodně změn i toho rozestavení a bylo to vidět vlastně i v tom zápase, že i oni pak ke konci brali za kratší konec, i když vyrovnali, ale teď jsme hráli vlastně o dva měsíce později s nimi. A čekali jsme, že to bude těžší, ale bylo vidět, že byli sformovanější, že ten progres tam je hrozně znát. A takže myslím si, že i oni předvádějí dobrou práci a je to vidět vlastně v té italské lize. Vy jste prohrávali od 19. minuty, kdy dával gola Lautaro Martinez, ale 35. zvýšil na 2-0 Romelu Lukaku, jenže pak se šel rozhodčí podívat na video, branku neuznal, naopak vy jste kopali penaltu. Tušil jsi, když už se šel dívat hlavní rozhodčí na video, že byste mohli mít výhodu penalty? No, ze začátku to bylo jako zdrcující, protože 2-0 v 35. strašně složitý pro nás, pro všechny. Ale vlastně dostali jsme gol, byli jsme trochu zklamaný, ale pak rozhodčí ukázal na mikrofon. Já jsem věděl, že tam něco bylo, ale nečekal jsem, že to bude na podívání se na kameru. A když už slyšel vlastně mikrofon nebo se šel dokonce podívat, tak jsem strašně věřil, protože když se jde podívat, se to často mění. A už jsem si říkal, že může být penalta, takže jsem se připravoval z té hlavy na tady tam. A ty jsi byl přesvědčený o tom, že jí budeš kopat zrovna ty? Protože určitě je hodně hráčů, ale... Je tam určitě hodně hráčů, ale tady tu sezónu jsem vlastně kopal penalty všechny. Tak jsem byl přesvědčený, že ji kopnu a i vlastně na hřišti to bylo vidět, že kluci mi věřili, tak mi dali hnedka balón a já už jsem se vlastně soustředil od té doby, co rozhodčí šel ke kameře, kam to dám. Jak moc vám tenhle ten moment pomohl, to vyrovnání na 1-1 před odchodem do kabin? Pomohlo nám to strašně moc, protože mohlo to být za první 2-0, což už by bylo hodně složitý. Ale když to bylo 1-1, všichni jsme si zase věřili, věděli jsme, že to máme ve svých rukách a myslím si, že to bylo vidět i na hřišti, že všetně jsme si říkali nějaké věci, co musíme zlepšit a i v druhém poločase to vůbec nebylo špatný a díky vlastně tomu vyrovnání jsme s nima pak hráli znovu vyrovnanou partii. Za stavu 1-1 měl obrovskou šanci Lukáš Masopust. Souhlasíš s tím, že tady v ten moment se zápas zlomil bohužel ve váš neprospěch? Jo, jak nás to provádělo vlastně celou tou ligu mistrů, že jsme měli pár šancí a je potřeba to proti tady tomu týmům dát, ale zrovna Maso, u něj mě to mrzí, protože on je tak poctivý, že si myslím, že by byl jediný, skoro jediný, kdo se do tady té šance dostane tou svou poctivostí,
A je to sám říkal, že tam viděl místo, jen měl trochu tu smůlu, že mu trefil nohu a vlastně nevedli jsme. Zápas v Edenu rozhodli útočníci Interu, Romelu Lukaku, Lautaro Martinez. Oba dva, světová extra třída. Kdybys ty si měl do West Hamu vybrat jednoho z nich, koho bys si chtěl víc za spoluhráče? No, je to hrozně složitý, protože to je jak vybírat Ronaldo a Messi prakticky, že prostě oba mají všechno, ale zrovna mezi tady těmi dvouma já preferuju spíš ty týmovější hráče, ty postivější, co jsou i do kombinace a umějí zároveň zakončit, tak pro mě je to Lautaro Martinez, který si myslím, že má ještě možná větší budoucnost než vůbec než Lukaku, který ale zase toho už odehrál strašně moc, takže zároveň pro ně myslím si, že dobrý, že jsou dva útočníci a každý je úplně jiný, že má úplně jinou jak strukturu těla, tak dovednosti, takže pro ně je to ideální. V zápase Slávě s Interem šlo o hodně. Oba dva týmy měly šanci na postup ze skupiny, jak do Ligy mistrů, tak do Evropské ligy. Bylo to hodně důležitý zápas pro oba celky. Nebylo to očekávání, ale přece jenom na vás, na Slávy, trochu větší, než mělo být, protože přijel Inter, který napumpoval do kádru strašně milionů eur a vlastně jste byli na stejný úrovni pomalu, co se týče třeba i kurzu. Jo, je to tak. Vlastně, když se losovali skupiny, tak se nám každý smál, že dostaneme šestkrát nějakou nálož, ale jak jsme hráli od prvního zápasu, tak se to všechno změnilo a pak najednou jsme hráli o postup doma s Interem a když jsme tam hráli líp jak oni venku, tak vlastně všichni i Češi, celý národ, zase myslím, že nám skoro věřil, že je porazíme, takže taky jsme si to říkali v šatně, že to nebude taková sranda, jak si to všichni představujou, ale jinak ještě to vypadalo jako vlastně vyrovnaný zápas, takže i ty kurzy si myslím, že odpovídali, že se to mohlo sklonit tam i tam, ale bylo to pravda, že jsme se tomu i občas smáli, že oni kolik do toho dali těch peněz a co to je za tým a my jsme s nimi vlastně vyrovnaný nebo možná i lehčí favory. Slávě získala všechny body v Lize mistrů v tom venkovním prostředí. Remizovali jste na Interu, remizovali jste na Barceloně, ale doma 3 zápasy, 3 prohry. Je to ta největší kaňka na účasti Slávy v Lize mistrů? Dá se říct, že jo, je to jedna z těch kaněk. Mě třeba upřímně mrzí hnedka ten první zápas na Interu, kde jsme mohli nebo i měli zvítězit a vlastně vedli bychom tu skupinu, že bychom měli 3 body a ostatní by byli za námi, to by bylo nádherný a to mě asi tady zápas, co mě asi nejvíc mrzí, co jsem ve Slávy. Ale taky mě mrzí, že vlastně jsme neudělali ty body doma. Jsem rád, že jsme aspoň 2x vyrovnali, že prostě že 2x bouchnul stadion, to bylo úžasný. Ale mohli přijít i ty body a třeba už tou Barcelonou, že jsme mohli aspoň remizovat nebo i s tím Interem, i ten bod nebo dokonce výhra mohla přijít. Liga mistrů se Sláví určitě krásný zážitek, ale ty jsi v zimě přestoupil. Respektive jsi zatím na hostování ve West Hamu. Jak se tenhle ten transfer rodil? No bylo to složitý. Už vlastně poslední 2-3 roky jsem tady někde poletoval, jestli přestoupit nebo ne. Ale nakonec se to rodilo takhle, že jsme postoupili do Ligy mistrů se Slávy, což vlastně pro mě byl sen, protože už jsem to ve Slávy zažil strašně moc. A teď jsme měli nějaký náskok v lize a poháry jsme na jaře nehráli, takže pro mě byl ideální stav odejít, že když ne teď, tak by to třeba nebylo už nikdy. A nakonec to vyšlo až 3 dny před přestupovým obdobím, že tam byly asi 2-3 možnosti a jsem rád, že jsem nakonec zůstal nebo dostal tu nabídku od West Hamu. A kdy jsi byl během těch 2-3 let, jak jsi sám řekl, nejblíž k odchodu ze Slávie před West Hamem? Nevím, jestli nejblíž, ale hodně se tam spíš jednalo o italský lize a bylo to vlastně, dá se říct, asi někdy za minulý rok, možná v zimě, nebo ještě předtím v létě, protože tady to léto jsme se hodně bavili o té Lize mistrů, že jsme to všichni věřili, tak to přestupové okno jsem ani tolik neřešil, ale spíš ty 2,5 roky předtím byly aktivní, ale nakonec já jsem hrozně rád, že to vyšlo až teď, že ve Slávii jsem toho zažil strašně moc, jsme to hodně dokázali a ten hostování, věřím, že i přestup stejně přijde.
Obračil jsi ten odchod ze Slávie? Docela jo, protože hodně to prožívám a když třeba vidím zrovna Made in Eden, tak mě to možná mrzí ještě víc, protože vidím ty momenty, jak za prvý, co jsme měli v kabině, co jsme měli za skvělou partu a co jsme dokázali na hřišti, jak jsme hráli proti velkotýmům a dařilo se nám, takže to občas mě mrzí, že mě to dojíma, co tam ve Slavii bylo, ale zase si říkám, že je vlastně krok dál a tam to jsem zažil, s klukama jsem ve spojení a zase tady věřím, že zažiju nic nového. Tebe West Ham představil před zápasem ligovým na olympijském stadionu vyprodaným, který bouřil. Jak jsi z tohle to užil? No, vůbec jsem to nevěděl na začátku, až vlastně v den přestupu nebo hostování mi řekli, že mě budou představovat. A zrovna se hrál doma s Liverpoolem, což byl největší zápas pro ně a já jsem byl trochu vykulenej, že si říkám, jak to bude vypadat. Ale nakonec mi vlastně poradili, kam mám jít a lidi mi zatleskali a pro mě to byl zase další zážitek. Hrozně jsem si to užil a pak jsem ještě rád kouknul na zápas. Navíc jsi ještě uvedl tím výborným gestem. To ti taky poradili? Jo, poradili mi. Chci říct, že jsem to ze začátku tolik neznal, už vlastně při focení a podobným, ale už se mi to začíná dost líbit, protože občas mě takhle uvítá někdo po ulici, když jde, takže je to takový správný a ten tým má historii a já jsem rád, jsem má hodně rád ty historické týmy. Zmínil jsi, že zápas s Liverpoolem je pro West Ham ten nejvíc? To ne, asi nejvíc, ne. Ale spíš... Londýnský derby nějaký asi. Jo, londýnský derby. Vím, že tady je obrovský derby s Millwall, že ale to už dlouho nebylo, ale vlastně Liverpool vede tu soutěž o 15-20 bodů, tak jsem si myslel, že to je obrovský zápas. Jak dlouho vám s partnerkou trvalo, než jste se v Londýně zorientovali a zjistili, kde co je, kam můžete jít, ale taky hlavně jak doprava? Jak partnerka, to musím pochválit, že ta vlastně tady je hnedka se mnou 2 dny potom, co jsem sem dorazil a viděla i první zápas můj a zorientování. Musím i říct, že vezem se o mě skvěle stará, že nám dali hnedka byt a vlastně dokonce hostování jsme tady a poradili nám, kde co je. Byli jsme i u doktorky dětský, ale na to zorientování ta chvíli trvá díl. Vlastně auto jsem se naučil asi po 14 dnech řídit vlevo, takže to taky šlo. Je auto škráblý? ne, to je v pohodě. Jednou jeli se mnou, ale vlastně od druhého dne už to bylo fajn. Občas se zasmějem tomu. Nebo když dlouho nejedu, tak si najednou řeknu, že jsem vpravo. Ne, je to v pohodě docela, ale jak jsme se zorientovali, tak pomalu vlastně začala tady ta situace, takže jsme rádi, že už to tady trošku známe, že jsme se nějak přizpůsobili a věříme, že vlastně tady to rychle odejde a budeme tady znovu hledat i nový místa, ale už to tady budeme trochu znát. Hodně o tvůj příchod stál manažer West Hamu David Moyes. Jaký on je? On prošel si velkýma klubama, je to zkušený trenér. Jak na tebe působí? Jo, působí na mě dobře, protože já jsem, co jsem slýchával, tak, nebo co jsem si i myslel, jako když jsem byl mladší, že vlastně v Anglii jsou velcí manažeři a v uvozovkách hodně arrogantní, že vlastně se nebaví s hráčema. A když jsem sem přišel, tak vlastně trenér hnedka byl třeba na obědě s klukama, vtipkoval, takže v tady tom srovnání si musím říct, že to je dost podobné, co jsme zažili ve Slávii, takže to já jsem hrozně rád a tady to vítám, takže si myslím, že jak je vlastně i s tím kolektivem za dobře, že ty hráči mu to pak o to víc vrátí na tom hřišti. Zasáhl si do 4 zápasů zatím v Premier League, dá se nějak připorovnat tempo na ostrovech s Fortuna ligou? Tak dá se porovnat, určitě, protože naše liga je hrozně náročná v tom, že nikdo nic nevypustí, že se všechno jede naplno a jsem rád, že tady určitě využiju, že tady je to možná víc náročnější, dá se to i srovnat s tou ligou mistrů, tam bylo obrovský tempo. Takže i ty zápasy a zase je to od zápasu k zápasu. Já jsem zrovna nastoupil do 3 zápasů, kdy jsme hráli proti velkotýmu, takže to tempo bylo opravdu veliký, ale porovnat se to určitě dá. Ale
jsi dobře připravený ze Slávy a na to tempo jsi zvyklý, to ti asi hodně pomohlo začátku, protože jsme hráli velké intenzitě. Jsem rád, že vlastně jsem přišel zrovna ve Slávy, kdy jak vlastně tréninky, každý trénink je ve velkém tempu a intenzitě a i jsme ty zápasy hráli v té lize mistrů v obrovské intenzitě a to mi tady pomáhá, že vlastně jsem dobře připraven. Anglie jako lépka fotbalu, složitě by se ti odcházelo z britských ostrovů, kdyby West Ham třeba spadnul a musel by si odejít? Jo, bylo by to složitý, protože zase bych nevěděl, co by bylo, jestli vlastně návrat do Slávy nebo něco dalšího. A z toho vlastně už jsem tady trochu zvyklý a pro mě vlastně odmala jenom Liga mistrů a Anglie dvě největší vlastně soutěže na světě, takže to by mě i mrzelo, že vlastně jsem bych tady byl vlastně takovouhle chvíli a hnedka bych směřoval jinam. Takže já jsem za Anglii, vždycky jsem říkal, že bych chtěl odejít, něco si zkusit, ale Anglie je vlastně sen a jsem rád, že ho teď prožívám. A co angličtina? Angličtina, doufám, že se zlepšuju, no. Byl jsem trošku připravený, že jsem chodil už v Česku, ale teďkon vlastně, jak jsem byl s klukama, tak to bylo super, ta nejlepší škola. Mm-hmm. A teď, jak jsem doma hodně, tak jsem si říkal, že vlastně není tolik tréninku, tak to musím zdokonalovat. A mám už kamaráda z Čech, Angličana, a teď mu vlastně volám třikrát týdnu, takže si myslím, že to je taky pro mě dobrý, že když jsem volám s klukama, nebo teď už to pomalu začíná, ale když jsem nemluvil s klukama, tak jsem mluvil s ním, že už jsme se hodně zkamarádili a to mi hodně pomáhá. O víkendu začíná Bundesliga, česká liga o týden později. Jak to vypadá se startem Premier League? Tady ještě to není takový, protože i ty případy a to ještě nejde tolik dolů, ale věřím, že to taky brzo odejde, protože si myslím, že se uvidí, jak to bude v Německu nebo pak poté v Česku a v dalších ligách, jak to půjde a když se to odstartuje v jednom týmu, je možný, že to půjde dál a dál a nakonec vlastně se dohrajou všechny soutěže, takže my začínáme vlastně pomalu, protože tady nejde, aby jsme hráli už se soubojima nebo tak, takže většinou jsme individuálně, měli jsme hodně běhání a teďkon už jdeme třeba na hřiště, ale pořád vlastně držíme si prostor. Je to takový předsezónní soustředění, že se každý jede na sebe, má třeba půlku hřiště pro sebe, takže je to složitý, ale už se to trošku zlepšuje. Taky jsem zmínil českou ligu. Věříš tomu, že Slavie uhájí první místo a získá titul? No 100%. Já vlastně nemám v hlavě nic jiného, že kdo by tam vlastně jiný byl tento rok, protože Slavie má obrovskou kvalitu. Co jsem slyšel i od kluků, že teď vyhráli proti sobě, že je to vlastně nejtěžší zápas, že vlastně dvě jedenáctky jsou obrovsky silný a hrozně se těším na první zápas, že věřím, že do toho vstoupí dobře a pojedu až do konce, takže já v hlavě nemám nic jiného, kde by to vyhrál. Takže budeš sledovat Slávy ve Fortuna Lize i v Anglii? Jo, už jsem vlastně sledoval i vlastně jiný zápasy, ale když hraje Slávy, tak jsem sledoval všechny, co zatím hráli a vždycky vlastně říkám, že jsem s těma klukama v kontaktu. Za prvý je to chvíle, co jsem odešel, za druhý tam i Slávy jako fanoušek budu sledovat na celý život, takže jim to tak přeju a za druhý to hrozně prožívám. Je to horší, než když jsi hrál? No možná jo, protože jsem tady občas doma, když vlastně má někdo balon, tak občas kopu do balonu tady sám, protože chci hrát s ním. Ale je to takový jedno vtipný, protože jsem tam byl hrozně dlouho a ty kluky tam jsou vlastně všichni, co jsme spolu hráli, takže je to změna. A prožívám to, ale a chtěl bych jim i zároveň hrozně pomoct, ale beru to s nadhledem a fandím. Tomáš, je super, díky moc za tvůj čas, že jsi ho na mě a na podcast Mějte jeden udělal. Já taky díky tobě, že vlastně jsem vzal a doufám, že se to všem líbilo. Já si myslím, že určitě. Takže ještě jednou, díky moc, měj se krásně a přeju ti hodně zdraví. A aby se Premier League rozběhla a ty si tam zůstal co nejdýl. Super, děkujeme taky a mějte se krásně. Díky moc, ahoj.